Zdravím všechny hráče a hráčky, mé jméno je Hunter a dneska tady jsem s Kuncošem u nový série. Čau čau, zdravím všechny, tady Kuncoš. A jdeme teda do Vovka, je to teda Vovko zase, jak jste si mohli všimnout. A už to tady máme trochu jako rozexpený z toho důvodu, že už jsme to zkoušeli natáčet a mně spadnul net a Kuncošovi to nenahrálo zvuk. Prostě se to totálně dostalo obou. Obou, no. A takže teďka už se na to teda snad vrháme. Bude to tak 15 minutový, protože já tady mám docela dost povinností ještě doma. A jdeme teda na to. Já tamhle už mám nějaký otazník, doufám, že Kuncoš ho má taky. Jo, počkej, já tady mám ten Skype, tak ho dám. Jo, dobrý. Dobrý. A jdu na to. A už mi teda ani nelaguje net. Ne, mě to laguje zase Vovko. Lagoval mi net, protože já nevím, asi to máme jít. Tady. Jo. A lagoval mi net, protože to asi nezvládal OBS. No, jo, to měl dost velký problémy z začátku. No, doufám, že už teďka nebudou. Jo, no. Že to už by fakt, jo, mě z toho asi hráblo. Mně to dává questy, jakože kliknu na tu postavu, ale ukáže mě to u objektivu, že si to mám vyzvednout. Jo, přesně, mě ne, taky. To je divný prostě. To je strašně divný, jo. Maj to dojebaný. Tohle zatím. Asi jo. A je teďka mě to méně laglo, jsem se normálně lag. Praktis. Hej, já tady mám ještě vzadu nějaký quest. Se tam ještě půjdu pro něj. Jej, tady se ještě musíš trénovat v těch vespelech. To ani nevím, to už ani neumím. No teď jo. To nemáš tu tvou pandáry, jo. No jo, no. Jinak hrajeme na serveru Artemis, což je... tenhle quest je buglej. Hrajeme na serveru Artemis, protože jsme se tak nějako shodli, že jo, Kuncoši? Jo. Přesně tak, protože jsme si řekli, že tady to bude asi takový nejlepší. A chtěli bychom tady založit guildu, jestli to půjde. Jo, takže určitě bychom byli rádi, kdybyste nám na to něco napsali. Ty vole, mně funguje Escape. Fakt? Jo. Ty vole. Mně začal fungovat Escape. No, tak jdeme na další quest. Ty jo, počkej, já jsem ten flashil ještě to practice flashil. Jo, aha, už jsem to. Jo, tak ne, teďka už tady jsem dostal nějaký quest a máme jít někam nahoru. Já mám practicovat flashily. No a když to je dělá. Buglí, to je buglí. Aha. Zkus tenhle, vem si tenhle quest a půjdem tam nahoru. Tam teď, jo, tam, ten už mám, ten už mám. Tam ten abandonní, nebo jak se to říká. Ty vole, jak si myslí. Ne, si, o, do něj, jo. Tak já beru line and cloty, protože to jsou fakt super látky. Jo. Ty prodám za hodně. Budeme asi všechno dělat na kameru. Nebo aspoň většinu věcí. Všechno ne. Třeba profese a tak si budeme dělat v offscreenu. Třeba když budeme volat. Teďka jsme strávili asi tak hodinu a půl voláním jenom řešením problému. Jo, no, to mě strašně štve, protože ne, tak měl jako, jsem hlavně já problém. Já jsem měl problém potom už při natáčení, což jsem teda fakt nečekal. A snad už to bude dobrý teda. Taky pevně doufám, protože to už by pak to bylo úplně na nic, protože já když hraju solo, tak vůbec nemám problémy s natáčením. Já taky ne, ale prostě to jsou asi ty nervy, to přivolali trochu. Protože já jsem to nervil už od rána, jestli tady budeš a takovýhle věci, tak... Jo no, prostě, tak jsem se na to těšil prostě, jo. A prostě... Prostě... Ono se taky říká, ne? Něco, netěš se, potom to dopadne špatně, nebo něco takovýho. Jo no, tyjo. Nám se to normálně vymstilo úplně. A ono to tak nakonec dopadlo, tyjo. To jako byl úplnej pech tohleto. Jsme vůbec nečekali. No, hlavně já ne. Protože já jsem se těšil prostě, jak to proběhne hladce. Že jo, úplně prostě nebude. Jednoduše normálně prostě zapnu natáčení. Zapneš natáčení a jedeš. Jedeš, přesně úplně. Moje slova. A
Omlouváme se, že si budeme skákat do řeči, ale ani jeden jsme ještě nenatáčeli s jiným člověkem a... Jo. Ono se to časem... Takže tak. Časem se to spraví. Možná. Možná. Tyjo, co to bylo za nějakou kritiku, ne? No, však jo. Ty vole. Já se nastavím asi autoroot, teď tu zatím, ježíš, tohle jste nemuseli vidět. Teď jsem tam ukázal svoje detaily. No to je v pohodě, tak já je ukážu taky. To nemusíš. Tady vidíte detaily. Já je mám na lohu, já se za to nestydím. Je to kvůli natáčení. A ježišmarja. Ty vole. Co to bylo? Když... A jak to mám asi... Jako co to bylo? Ty ten quest máš? Jo. No tak musíme tady počkat 2 minuty. Protože... Hej, oni tomu dají normálně instant, vole. Fakt? Koukej, hledej nějakýho vergena a on tomu dá vždycky instant. Vidíš, koukej, jak tomu dají instant, ne prostě. Ha, ty vole. Budeš, že takhle zlemy má. Prostě jenom takový borce, ne? Bam, instant. Tak toho nemůžu, ty vole. Chceme tady časem založit guildu. Už jsme ale říkali. Jo, ale neřekli jsme ten zbytek. Jo, protože tak to si myslím, že tady bude víc lidí, než na ISU. I když Kuncošovi už pár lidí na ISU psalo, si myslím, že jo. A mě psalo i pár lidí na Pandašenu, jenomže já nechci na Pandašenu zakládat guildu pro fanoušky, protože tam to je mrtě zasekaný a zabugovaný a prostě by to tam nešlo. Tak guilda by tam nefungovala. Tady se teda fungovat bude, což upřímně doufám a doufám to hodně. Já myslím, že bude, že TwinStar vždycky jako má no jo, TwinStar má dobrý servery, ale... přece jenom ten Artemis není zrovna nejstarší. No, právě. A máme hotový další quest. Ty vole, ani no. Odezdat mě ho nenechá. Já má tady prostě instanty, víš co. on má práci s instantama, takže mě nenechá ani odezdat quest. Tak, beru poťácký. Nice. Dobrý, nice. Oh, zmizeli, taky ti zmizeli. Jo. No jo, kouzlo. To jsou ty instanty. Se vypařili. Možná jste si všimli, že nemáme heirloomy. Nemáme, jsou to... Náš obou, to jsou úplně nový postavy, jediný, který tady máme. Takže... Nebo aspoň jediný postavy. A s největším levelem zatím, že jo? No já... Teda ne, protože já tu mám už... Jo, já na TwinStaru měl postavu 12, ale já jsem jí smazal, abych mohl mít tohle jméno. Protože moje jméno se přece nesmí ztratit. A já jsem úplně nadšený z toho escapeu. A zas ten quest se přijme úplně sám, jenom na to kliknu. Jo no, ty vole úplně trapný. Jako sorry, že budu mluvit prostě, ale... Já taky no. Já se neovládnu. Hele, ten Turaker mě chtěl přijmout do grupy. Co to jo? To ať zapomíne. Neatáčí s náma let's play, nemá právo. Jo. Tady jsou jintinej. Jo, ano. Přesně tak, že. A já doufám, že budu mít v tom videu zvuk. Jo, když tak se omlouváme, kdybyste slyšeli zvuk. Můj lepší, protože bude asi možná... Jo, fuck. Co to bylo? Další instant, vole. Který je to tím myslím známý. To nejde, ty vole. Oh shit. Bacha na ně, tyjo, bacha na ně. Já mám heal, to je dobrý. Oh, tyjo. Tyjo, taky chci být takový instant killer jako oni. Počkej, já tě vyhealu. Ej. Oh. Oh, 165 životů, ani tolik snad nemám. Já mám 77 životů, tyjo. Hej, počkej, po mně zase jde nějaký hajzl. No to je ten, kterýho máme zabít. Už ho zabijem.
A mám jedno kouzlo jako tak. Já taky, já mám smite. A jedině, že bych ho přehýloval k prasknutí. Tyjo, zatím to docela jede. Hele, já to vypnu a zapnu zase, protože je 10 minut. Jo. Takže jsme zpátky, mě to teda spadlo, zase. No. Jsem tady s Kuncošem. A tentokrát už jsme to snad dořešili. Pro tenhle díl. Ty vole, on dostal level nebo co? Viděl jsi to? Ne. Tak to potom uvidíš u mě na záznamu. U něj to úplně probliklo, jak kdyby dostal level, ty vole. Ty vole, ty já máš jich nějak moc, ne? Ty už jsem vyžíloval. Ne, málo životu. Počkej, já tě taky hýlnu. Za odměnu. Dík. Ou, to je hotka. No, jasný. Ty jsi úplně normální healer. Do prdele. Ne, tohle to nejde, takový cikání na ulicích, ty vole. Fakt je hrozný. Ty smradí na nás tady jdou, ty vole. Nějakej, jdeš jo, vole, a... Ty vole, ne, to nejde. Ale já jsem dostal mejsku. Já ventku. No, takže máme tady nějaký quest a ten bude asi ještě vevnitř, co? Asi jo. No, já bych to viděl, že dotočíme ještě tak těch 5 minut, no. Jo, pak... Pak to ukončíme, protože dneska s tím jsou komplikace, ty vole, jak... Strašný, a nečekal jsem, že budou až takový. No, ale zase je dobrý, že teďka už se daří docela i... Komplikace. To by je. Mluv za sebe. Tak... Oh, jsem na koni. Jo. Mě to někam veze. Hej, kamo. Mě taky. Já se bojím. Ty vole, za mnou všichni běžej. Ty vole, tam jich jak na straně. Ty vole, teďka se ten kus zastavil, to si děláš srandu, ne? Hej, jo, hej. Musíš klikat ten spell. Rescue Krenan. No, tak to jsem nestih. No vole, já jsem tady bugnutý úplně. Dělej. Jo, hej, už se vracím. Já taky, s tebou. Co? Už se mě totálně zapukovalo. Mně se to neudělalo. Ne. Fungou tady vůbec v organi. Tak já to zkusím ještě jednou, lidi. U mě vidíte, že můj kůň už má jenom 70% HP. Já to pro vás musím zkusit ještě jednou. A furt po mně jdou ty smradí. A ty vole, zase dal instant, vole. Já to jdu zkusit ještě jednou teda, ať to vidíte z mýho pohledu. Ty instanty se mě tady strašně líbí. A co tady mezi tím pobiju nějaký? Organy. Ty vole, kde je ten buran? Tamhle je ten buran. Jo, mám ten quest hotovej. Jo, já už tě očekávám. Řekl bych, že teďka už to ukončíme, hele. Radši? No. Já mám furt zapnutý stopky tady, 22 minut. Já taky. Ach jo. Já tam mám 3 minuty. Pryč s tím. Kde seš, ty, já tě tady očekávám. Už jedu. Jedeš? Už jedu na vraném oři. Já jsem u toho Lorda Godfrey. Musíš to dvakrát udělat. Jo, tak... Já už mám někam jít, někam do prdela. Tak kde seš? Jo, tak mám někam jít. Já tě tady vidím. Jo, takže... už mě zase nefunguje escape. No, takže my se s váma pro tenhle díl loučíme. Zatím jo, omlouvám se za tyhle komplikace, že jsem Androvi skočil do řeči. To nevadí, to je v určitě koukněte na Kuncošův kanál. Jo, a na Huntruf určitě. A uvidíme se zase u dalšího dílu. Čau. Jo, čau.